Čau lidi, já jsem na to vydal zase další videa. A dneska to je zase ze serveru Morové EU. Nebudu ze hry 5M. Ale budete tady sekat do bloku, jo? Ale je máte Discord. Takže. Právě probíhá event. Takže každý ke svým lohu. Fight Club, vlastně jedna versus jedna. A věřte mi, že to má pouze jeden náboj. To je nějaký skurvený antičí. Takže se dívejte a normálně zase budeme erpit. Teď půjdete všichni k sobě. Půjdete všichni k sobě, půjdete k sobě. Vy dva z rohu, podat si ruce. Dej tomu skrvenému velbílým sněhovákovi kurva. Pánové, dej mu, vole. Fair play, žádný škrábanice, žádný nakládání do zadku, jo? Tak, ke svým rohu. Tak, a máme tady skapeš, Oreo versus... Skapeš, versus skapeš, vole, nebyl na tebe začít. Na vole, tak, začneme na pátou sekundu. Já to nedávám, jak chrochtá. Skapeš, Luffy, skapeš. Píču. Dva, skapeš. Tři, čtyři, pět. Skap. Wolfy si kokon, ale dej mu na pitu. Dej ten tebile svůj. Dej tebile svůj, dělej mu, dej tebile svůj, dej kamu. Dej to radši, ale dej to teďka při dej mu, ale. Dej mu čokoládou, vole, dělej mu to. Opitej, vole, dělej. Ne! Aha. Jsem se cítil, jak nemohl jsem tak. Tak, kdo je ten sněhulák? Dvo... Vůsek. Ten sněhulák je Vůsek? Tak jo, sněhulák, už to! Tak, poprosím vy, přemístěte se tam, pokud nevím samozřejmě. Tam, k ním. Ale ne, tam! Co? Dobrý, jdu. No tam! Kves. Kus na řadě. Pojď, dětku, dej mi. Kostíka bych rozjel... Pane, skvělku, další. Tak. Ale já se nemůžu být, přece jsem ředitel, mám tady od toho lidí. Pojď, jdu to dáj, vole. Ke svým rohům. Dva tam mám, nevím, jak vypadají. Tak, k sobě. Podat si ruce. Tak, počkejte. Kontrolujeme, jestli pod kůří nemáte mě. Tak, koukám, nic tam není. Tak, každý ke svým rohu. Pane, pane, jsi dobrý. Začínáte dobré. Na třetí sekundu. Tři. Vyneho. To děda asi nedá. To děda starý. Čokoláda mu trakoláda. To bylo rychlý. To bylo hodně rychlý. To bylo rychlý. Eriku! Nemůžu, mami, nemůžu. To zvolá, ty vole. Ne. Tak, poprosím. Majves, tam běž. A vy jste jenom, pane? Tam Majves. Eriku! A vy jste DJ tady? Majves, tam. No, Majves je vy jste tady DJ, nebo co? Čau. Ten tady vás nepálil, ty vole. Fuj, pane, nebeře, ticho, prosím, ticho. Potřebuju poslouchat. Prosím písničky off, jenom zpomit nahodně. Další tady je Pepe versus Electronic. Supersonic. Co? Ona si neumí poznávat. Musíte vykročit jednou nohou a šlápnout pak tou druhou. No tak tady šlápnu hodně rychle. Poskočte, jakože takhle. Je. Dneska jste už rasy, Simonu. Ty vole, dám si. Tak, no. Už jsem dobře, běžte každý kruhu. Tak, teď poprosím k sobě. K sobě. Ještě to ten zápas. Tak, podat ruce, pánové, fér. Vydržte tady, organizátor to po sobě nepřečte, on má trošku problém se čtením písmene. Organizátor je to black, no. Tak, debílek 18. Tak to co je zajímavé, kurva. Slyším to dobře, tak debílek 18 půjde se. Ze stream. A další. Menez ho, nějaký menez ho, ať se dostaví do klece. Takže na 3 sekundy, jo?
teda na 30. Tak, začnem. Raz, dva. Ne, srandu. Tak, na 3 sekundy, jo? Raz, dva, tři. Toto! Že raz, dva, tři chro, tak to ne, jako to já končím. Tak to dostává teda. Pičo, bílý huby tady nemají co být, vole, pičo, bych je zajel, vole. Přesně, poprosím, tam. Všechny bych je zabil, vole. Žlutý a černý tady, vole. Tak se mi to líbí. Zabiju, vole, přesně, že, vole. Kromě tady zabiju. Jsem balasák, vole, ty jsi krypsák, ale to je jedno, vole. Přesně, ticho, poprosím. Já bych se spadl, vole. Já jsem zkámo, přesně, přesně, vole. A tahle mi volala, vole. No, Markéta ti volala. Dobře, tak tam, jo. Tak jako tak. Teď předám slovo na chvilku tomu, mě volá manželka, čau, a rodí a já ji musím... Manželka paní Chrochtová. Jo? Tak, pane Pleko, máte slovo. Do ringu přijde Zina a Svína. No. Panové z letiště, taková malá motivace, za každý vyhraný zápas máte 10 000. Paní Chrochtová, pane Chrochtová. Pane Chrochtová, já si to rozdám s váma, dáte mi 20? Na. Svídak a Zina. Když vypnu na vašeho data, víte kdo si? Zina tu je, je tu Svídak. Za každej balas, za každej. Musí, zachrochtej mi do videa. Chau, chlapi! Tady tohle je frajer, jo lidi, tak tady to, tady tento. Hele, pej se fajtí. No, to jsem ti viděl. Že no, já jdu ještě koukat. Pojď pejsku, pojď pejsku. Pasajeme, já jsem tady, maminku. Žádný kousance, jo, a takový hlouposti. Mám na hubě, mi dopadá tak, mám na hubě. Mám na hubě. Super, takže na tři začnete, jo? Hodně, jste tři kamaráde. Do jednoho rohu. Sorry, když tě zabiju, tak se v bazaru neuvidíme. To se sem dovolá. Pečko, si prohraješ, tak musíš asi ztratit bazar. Ty vole, no. Tak to bylo suchlý. Rip pejsek. Čau pejsku. Asa. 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 Já jsem myslel, že to moc odpočítá tři boje. Já jsem myslel, pejsku, ty si růža. Je, nazdar, pejsek, pejsek. A čau, policista, jsem v pítku. Takže mění se pořadník z důvodu... půjde proti sobě pan Zabiják a náš pan Frantia. Tak to se podíváme, Frantia a Zabiják. Zabiják no. Proti Frantiovi. Protože já jsem volá, teďka mám tam budu sát, tam budu sát. Tam to máš hada. Pičo, zabalasáti vole, koko ti. Frantia proti Zabijákovi. Dej mu perničku, dej mu. Dej mu perničku. A to bylo kdo? Já. Jo, to je moz! Takže jsme to se přidat k vám? Pojď. Perníček. Dobrá, ty jsi perníček, my jsme docela blízko sebe. Půjde další zápas je Bludek vs. Fuj, fuj Hans, fuj. Bludek. Ty vole Hans. Tohle, jedna, dva, vytahuje kameru, šup. Dostaneš. Fuj Hans, dostaneš, fuj. Bludek. A tady máte výherce, takže se na ně podívejte. Já jsem výherce, tady jsem. Ahoj, ahoj, ahoj. Bude. Pozrate to, to půjde do televize. No, koukám, koukám. To bude do televize, musíte pozdravit tady. Pozdravuji! Pan Perníček se nejvíc usmívá. Dobře no. Už to ukončí ten pořad, už mám toho dost. Jak tomu fialovým zbrdovi? Yes, Hunt umřel, jo? Powers! Dostal! Tak má tady ještě i menší pokračování. Co to bylo? Jelikož se to tady trochu změnilo. Každý do jednoho rohu.
podání ruk jste prošli. Tady víte, tam jsou výherci, tady jsou pokročili, no je to tady zamíchaný. Když budeš každý zápas někoho masírovat, tak tady bude ještě... Ale on je můj klient, že jo? Ne, nemám rád. Pro fatku jede, ať je jak nejvíc naštvaný, ať to nám vidí. Dobrá, začnete na tři, odpočítávání pouštím. Teď. Do něho, tref se hlavně. Je. Dobrý, dobrý. Dej mu! Děj ho, ale... A já skapu. A dostal, já dostal. Skapu. To nevadí, to nevadí, to nevadí. Tak, ten dostal. 80. A, jo, to je osuda zase. 3, 2, 1. Tak ještě jeden tam, vidíme. To co je? Čongu. Asi já dobrá, další fakt, zápas je tady slečna proti Elektronikovi. Jak padáte? No, ale jsem trošku připravil, že? Naš to, Alexi, já ti věřím. Oh, poprosím, sexy. Poprosím, abyste si podali ruce. Chceš promasírovat? Šmar to říká, no. Slečnou všichni fandí vám, tak se snažte. Ne, fandím Kourim. To, že ještě na ní dupeš? A být ženskou, že se nesmí. Dobrá, slečna prohrála, Elektronik vyhrál. Poslední zápas je Chong versus... Čínské nudle, pojďme. Čínské nudle. Ježiš, to jsem mal pro pojďme. No jako dobrý no. Budu tam mít sice bouly, ale jako... Mě to někdy cukne ta ruka. Počkej, Honze Koko, ty jsi prohrál první kolo. Nebo nahoru to váš bratr jak tam chrochtal? Ne, to jsem byl já. S tou poserou už. Já už se jo, bo já jsem si nevšiml, že jsi prohrál první kolo, sorry, že jsem tě tu zdržel. Já už se to to je... Čeká se na Chonga, jak dlouho jste ochotní čekat, panové? Tak já půjdu za něj, já to, no, ty vole, zase vole, zase. Je přeskočte. Perníček půjde. Ty vole, zase a jde pavouka, ne? Tak počkejte, já mám napad. Dáme tady Chongovi reklamní přestávku, dáme 5 minuteček a pokud se nepřipojí, tak dlouho odstaně já. Bych si taky potřeboval rychle, akutně, fakt akutně. No, tak zůstaňte všichni na svých místech, jo, 5 minuteček dáme. Nebo 4 minutky, do 45, tak vydržte, jo? Všichni na svých místech zůstanete. A co tady leze ta vole? Tak já se jdu vyčcat. Tak já jdu na tu druhou stranu. A nechci rušit. No já taky nechci rušit. Baf! Dajde, nemocuj! Vezmu ho se, člověk. Stupe. Ne, nepoužívejte zrovna pro všechny jako jiného. Pane Perníček. Tu hudbu teď zeslabte, není žádnej fight. Zeslabit hudbu. Zeslabit hudbu, neslyším ani vlastního prdu. Vy tady pořád padáte, pozor, tady je krev, ať se nezašpiníte. Mám nějak vás nápadne. A co ty, Terko? Vyhrál Chong vůbec nebo ne? No, on tam spí. A to je Chong tu spí, ježišma, on tam tady ještě usnul. Chceš na fight? Ty vole, šéf, já bych zase... Ale vidíte, a svojka jste se dostal. Napřed jste zachraňoval lidi a teď tady provozujete, jak se tady mlátil navzájem a rozbijou si huby. Ty vole, ty drž hubu, vole. Takhle bych tě zbil. Takhle, vole. Kurva. Ty dostaneš, vole, ty buď ticha. Pamatujete se, jak jsme sletěli z těch schodů, já se na to pamatuju. Jo. Těsně před bouřkou, jak jsme tam sletěli, to jako teprve byl adrenalin. To. Pan Perníček se tady užívá, je vidět? Vůbec nechám právě škoda, abych to komentoval já, když tady celou dobu otravuje, že jo, Perníčku. Dneska to dobrý. Pan Perníček řekl, že to myslí ze srandy. Co druhý tady, Pavel?
A nejhorší je, že jeho bratr, že jeho bratr je ten pan Chrochtal. Oni to mají po sobě, ty geny. Já se toho léčím, ale ne, vím vždycky, když to připomenete, tak já musím chrochtat. Takže to nepřipo... On tě z toho vyvrátí, hoši. Hej, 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 tak tady se budou být dva sekuritáci. Klid, hoši. Jestli mě uhodíte, tak je to poslední, co jste dneska udělali. Dobře, beru na vědomí. Pěkně! Dali, co mám dělat s Chongem, když tady není? Nezapomeňte, že je PAC týme, PAC týme. Co jsi udělal, perničku? Soldy? Ano. Ty jsi nebojoval, že? Takže lidi, to bylo všechno pro tohle video, doufám, že se vám to líbilo, určitě se připojte na server a mějte se u dalšího videa, zase tady z toho serveru. A zatím čau. Zase, ty vole, zase nevím, jak vypadlo natáčení, já se na to vyseru.